Ne, to je úžasný. A vy si tohle to dáváte? Každý, jako zápasníci? Každý den. To je cesta k vítězství, tohleto. Každý den. No jo, tak to je proto, já to nežeru, tak to taky podle toho vypadá, že? Ale tak to děkuju, no tak ty trenky, to nevím, ale tohle to určitě. Musí, ale my se k němu zase celý rok chováme hezky, znáte no. To prostě, někteří lidi ty chodí každý den na dvě, na tři piva, myslí se, že jim to nic nedělá, no to jako dlouhodobě taky něco udělá, já celý rok jim právě tenhle ten break, zdravý a tak dále, to tělo se snažím nehuntovat, no a pak jednou za pár let, když takováhle výjimačná příležitost, tak tomu naložím pod kotel a schodím to, abych se do té váhy dostal. No dobře, ale vy víte, že to stihnete, teď já bych byl nervózní, že to třeba nestihnu. No to já jsem právě vždycky nervózní taky, jenomže já jak to dělám dlouho, já už zápasím přes 30 let, tak se vždycky zbudím to ráno, když začínám dělat tu váhu, dejme tomu těch 36 do vážení a mám v hlavě takovou tabulku. Vždycky, když je to přes 10 kilo, tak vím, že bude problém, že to možná nestihnu. A když je to pod 10 kilo, tak už vím, že to stihnu. No dobře, ale jak je to dlouho před tím zápasem? Před tím zápasem my se odvážíme a potom mám ještě víc než 24 hodin do zápasu. Jo. A to je na tom to nejkrásnější, jak to tělo prostě celý ty tři dny nežere, nepije, nic, jak je trošku zbytý, tak já potom před tím zápasem nedělám nic jiného, než jím. Já spím, a to jsem chtěl říct, jinak mě by tam přinesli na ten zápas. No. Jako bych. A já spím, jím. Chudák holka vlastně poprvé, nedávno, když se mě snažila představit přítele, tak mě zrovna přivezli novou palmu na zahradu, co mám mezi těma lvama, tak já jsem tam... A vy si tady hrajete na tropy, nebo co? Já to mám rád, aby ty lvy byly v přirozeném prostředí. Jo, všechno pro ty lvy, jo. Tak jim pak dáte to dítě tak, ať se napapá. Tak jak jsem kopal tu díru, tak jsem to měl vykopat jako velkou díru a dcera říká, co to tady děláš? Říkám, tak říkala, že večer přijde představit přítele, tak to tady mám pěkně nachystaný, tak... A s těma lvama tam je to nějaký přísný, kde je smí vůbec mít doma, kdo ne? No, víte, tak... jak se to stalo tam někde na Moravě, nebo kde, jak utek ten lev a žral tam ty lidi, že jo? Tak to nevím, jestli žral ty lidi, oni lidi napad mě, někoho. No, lidi mě to často říkají, jestli se nebojím, že mě jako lev sežere. Já říkám, že statisticky je mnohem větší pravděpodobnost, že mě ublíží moje žena, než můj lev. Statisticky no, to ten jako... lev to udělá jenom jednou. Jako. No, ale to moje žena taky, já mám Slovenku, víte, ono to jaký... Prosím vás, jak se liší Slovenka od Češky podle vás? Velkým způsobem. Opravdu? Já si myslím, že určitě. Ne, ale tak já myslím... Že můžete být spokojený, ne? Já jsem maximálně spokojený. Za každým úspěšným mužem stojí silná žena. To vy to víte sám a ano. Moje žena je skvělá. To, co ona vydržela se mnou mezi těmhle zápasem a v těch dietách a v tom schazování, já sám bych se sebou nevydržel, já ji obdivuju. Ale vy můžete být spokojený nejen se ženou, ale i se sebou. Ten výsledek je ohromný a už vám ho nikdo nevezme. To je krásný, ale před pár lety jsem řekl jednu takovou větu, to je asi 6 let zpátky, lidi si možná neúplně pamatují, já jsem říkal, že budu první člověk na světě, který Attilu Vega porazí dvakrát. A ještě se to nestalo, takže ještě tam je takový, že to je možná nedokončené. A vy tady celou dobu mluvíte už o tom třetím zápase, člověče, vy se nemůžete dočkat zase. Protože už jsem druhý den v důchodu. A nevím, jo, a nevím, jo, co, už to na vás leze. A nevím, co se sebou, že jo. Tak se budem těšit taky, ale on ten sport je v tomhle krásný. A jak to máte s fotbalem? Vy jste Sparťan, ne? Jsem Sparťan a fotbal mám rád a vlastně tak. A já si koukal, i ten umíte komentovat dobře, jakože se vyznáte v tom sportu. No, já si to všechno snažím zapamatovat, takže a vlastně si to pamatuju. Já to mám rád, já mám to stále. Taky žerete nějaký takovýhle jahody nebo co? Ne. Nežeru právě ty jahody, žeru normálně standardně všechno, co... Ne, protože proniknout do toho sportu, to nejde o to, že znáte jména hráčů, to nic ale není. Ale ještě k tomu... Ale všechny ty vztahy, vazby, historii a tak dále, to je docela náročný na to proniknout do toho oboru. No, ale já mám výhodu jedinou podle mě v životě, že já si hrozně věcí jako pamatuju, takže si to stačí. Nebojte, to vás přejde. Jo. Ale teď to ještě jako má, no, teď dobrý, takže to jako si no a... Ale tak tohle to, že vlastně se vám prolíná zábava i sporty, to myslím, že jste v Česku unikátní v současné době. Nevím, to možná to tak jakoby bude, ale ono to je spojený. Že tenis jste taky dělal? Taky jsem dělal tenis, no. Je to sere, no. No. Já nevím, čím to je, že tak, ale proč jste se do toho nepustil? Jste pořád tady? Ne, já vím, že bych to nedal. Já jsem si taky říkal, že to nedám, a pak to dáte. Já většinou, když jsem si řekl, že to nedám, tak jsem to nedal. Já jsem si skoro u ničeho nemohl říct, to nějak dám. Já jsem chtěl zpívat, tam se ukázalo, že to nedám. A od té doby už jsem pak nic nedal.
Jako, já jsem si taky, jako člověk má vlastně... To dobře, ale když chcete dělat fotbal, tak se o něj musíte takhle zajímat. No to já se zase o něj tak nezajímám. No tak to já se o něj jako zajímám, o ten hokej se taky zajímám a ten tenis... No já až o té národní úrovně. Jo, a takový, jak hráli ve Vlašimi, to mě je jedno. A ještě to byla samá korupce, tak proč bych se na to díval, jak blbec? No. Jo, dělá, ale to všechno koupený, no tak to jsem za... Tak dneska už je to lepší, ne? Ne, asi jo, tak jako já si myslím, že bude to asi určitě lepší. Já myslím, že trošku jsou lepší ty poměry jako s tou. Nebo vylepšili ten systém, jo. Jo. Ale ne, to si nemyslím. Ne, já myslím, že to je lepší, ale je to přece ta radost a ta vášeň, tak ta tam pořád je, i když. No to je, ale no, není, no, už to není single. A taky se zlepšili Sparta Slavie. Jo, ty šli hrozně nahoru a myslím si, že taky pracují s těma divákama daleko víc, že to je jako fakt ten zážitek, že už tam člověk přijde, že tam hraje nějaká ta muzika, člověk se něco dozví, bliká to, svítí to. Je to vlastně to, co jste udělali vy s MMA, kdy já si pamatuju, kdy to bylo v tělocvičnách, nebyla kolem toho tak. No, nebo byly takový dvě rachejtle, potleska, jdeme na to. Jo. No. A teď je to opravdu už ten větší zážitek. A musím říct, my máme to štěstí, že ty kluci, kteří to dělají, nebo jsem součástí toho týmu, tak fakt sklízejí jako sklízejí prostě ty úspěchy globálně. Já teď zpětně, když ta sezóna končí sportovní v červnu, tak je to vlastně unikátní. Já jsem prováděl dvěma mistrovstvíma světa jako ve velkých sportech. Jako fakt je to díky ním, jako že to je týmová věc hezký, a podaří se to Čechům. To je super, ne? Jo, ale chtěl jsem říct, i to vypadá velmi světově, ty akce už, jako to jsme se naučili, no. Na to jsem hrdej. A teď máme před sebou pecku euro, že jo? Co tak, jak to typujete? Ne, to bude těžký, no. Jako no těžký euro, to je vždycky. Já vím, no já si myslím, že postoupí do osmifinále. Jo. A pak jako se uvidí, ale bude to boj. Budou no tak... boj to být musí. Já vím, no. Ale nejsme v ty favoriti, nemáme už ty hráči, jako byl Nedvěd, jako byl Poborský, jako byl Kohler. Já to nespomínejte, já to nemám rád, tohleto, koho nemáme vždycky, to je jak no, ne, na dušička. Ale oni hráli přece jako nějakou důležitou roli no. V těch velkých týmech a teď tam nejsou, ty kluci hrají. No, tak přijde překvapení, pak si ty velký týmy rádi vezmou, když budou dobrý. Jste na té startovní pozici, máme novýho trenéra, takže myslím, že to může být, bude to pecka. A co vy děláte, když se na to, díváte se na to doma někde v televizi, pokud vy všechno komentujete, takže jste vždycky tam, že? Dívám a když se díváte na televizi, tak jak se díváte? Já to trénuju. Jak se trénujete? No tak si stoupnu před tu televizi a říkám jim, jak by to měli hrát a tak jako mudruju. Tohle, jo. No. No to chápu, to jsme vlastně všichni trochu duševně chorí u toho. A říká mi ty, že mě nech mě teďko jako... A říká, proč mácháš u toho rukama? A říkám, tak... Ne, já to mám horší, já jak to hraju na PlayStationu, tak dělám takhle. A takhle to je zrychlení, já říkám, on vůbec nereaguje, ale... Ani restartovat to nejde. Hele, já to, ale mám to, co vy. Někdy si říkám, že když tam budu, že jim to ubližuje. Mm-hmm. Se dívám zpoza pokoje. A někdy si asi říkám, že tam musím být, abych třeba to ubránil. Jo. Ale mě to úplně schvátí. Já do toho úplně zahučím a pak se spocené a po pauze chodím do sprchy. Jo, to si člověk, že... A teď poločas, jak si odfrkne. No, chvíli. Jako hra. No, opravdu, to vtisknutí do toho sportu je uchvatný. Je to u těch kolektivních, nevím, jestli to máte i... A Karlosi, vy se díváte na nějaký sporty? Já se tak snažím dívat na všechny sporty. Jo. No, já klukům jako vyloženě fandím ve všech těch. To, co ty jsi teďka říkal vlastně o českých fotbalistech, to, že to budeme mít těžký a to... Úplně ty samé věci lidi říkali předtím do mistrovství světa v hokeji. Úplně to samé, že to bude to bylo těžký. Ještě horší. To bylo, bylo to podobné, co jsi říkal teď. Ty kluci překvapí. Háša to teďka skvěle vede. Nový trenér. Já těm klukům věřím. Já si myslím, že budeme mile překvapení. No já říkám, že postoupíme do osmifinále a pak se uvidíme. No, možná tohle vystřihneme, aby si s nás pak nedělali srandu, ale... Ale to si jako je dobrý. Teď se to ještě vysílá předtím, než to začne, takže ano, to je dobrý. Ne, ale já jsem se pak zpětně díval právě na to, co se říkalo, když jmenovali poprvé tu hokejovou sestavu a ohromně jsem se bavil. Ne, to je vynik, to bylo vynik. A jak oni ani nechtějí mluvit, viděl jsi to? Viděl. No. A co, no, jsem z toho velmi rozmrzelý. A teď říkali, sociální sítě jsou šokovány. Hned to zobecňujou, no, že jo. Vlastně sociální... A všichni říkali tohle jako tudy ne a takhle ne a tohle. No, no tak tam je i ta vlastnost, kterou podle mě máme taky jenom v Česku, jak jste to říkal u toho Nagána a myslím, že i u toho mistrovství, tak tady před tím mistrovstvím se říkalo, tak to jsem na ně zvědavý, jak oni to zvládnou. Pak přišla ta porážka těch Finů po těch samostatných nájezdech 1-0, teď jsme projeli tou základní skupinou a přichází změna toho zájmena. Jo. Oni už ne, my.
No, ale to je to, co já říkám. No. Oni prohrávají, my vyhráváme. To je základ. No. To je úplně boží. A ty stejný na těch sociálních sítích říkali, no tak takhle, jako samozřejmě byl v tom kus štěstí především. Ano. Ale ta likvidace těch sociálních sítí na všechno je skvělá. To je tak rychlý. Tuk, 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 a je to. No, to je hned. A taky typuju, když se dostanou do čtvrtého místa, budeme rádi. A ještě tam někdy píšu. A já jsem tady před rokem psal, že měl nominovat tohodle. A nechápu, že to vůbec je. Teď to tady říkám rok. To jsou trenéři v ústraní, takzvané. No a já zase říkám, že on celý život je takový. Tady Carlos v kleci, hráči na trávníku, hráči na ledě a ty fanoušci. A fanoušci všechno vědí. Jdi dopředu, zaber, tam to máš a tak dále. A já si říkám, a zkus jednou slíz dolů. Je to tak. A rozeběhni se a uvidíš. A to je vlastně s velkou částí profesí. Hele, a ty lidi to měli normálně i v té hale. Jakože přišli, teď si koupí ten, já si říkám, to už není možný. Že prostě koupí ten lístek, jdou tam a tu první třetinu tohle, jeď, dej mu to. No, přišli nadřízený. No, ale tak oni ten pocit vromají a sedějí tam zcela přesvědčeně, říkají, no a to je přesně, to jsem ti říkal, to je přesně ono. No ale pak to přehluší, kdo neskáče na níček, konec, pivo, no hotovo, tak když je úspěch, ale musím říct, já to mám taky, na to ten sport je, že když ten hráč je pomalej nebo dvakrát přijde v obal, říkám, jemu nepřihrávejte, to je nemélo. Uhni, pane bože. Jako taky, já jsem taky hned odborník, že jo, no. A tak dále. A člověk je v tom ohromně subjektivní, ale na to ten sport je. Yeah. Oni dokonce říkají, že právě ty velké sportovní události a ty soupeření a olympijské, to, že to je jedna z věcí, která vlastně je náhradou pro lidi za válečné tažení a agresivní výpady, protože si tam odžijou výhry a prohry. Že? A je skvělý to pozorovat, že a u toho hokeje to je obzvlášť vidět, že tam přijde skupina lidí a jsou to fanoušci Švýcarska, který si sedne vedle fanouška Česka. A ta agresivita, která v tom zápase, asi, protože to zápas, tak se odehraje na tom ledě. Ano, Jenom na tom ledě. A tam to skončí a oni si odžili konflikt. Jakýkoliv. A ten konflikt začal, skončil 3-2. Hele, gratuluji ti, dobrý den, nemluvím s tebou, ale to je... Neplácej do mě teďko. Ale tím to končí. No. No je to tak, je to ohromně užitečný a krásný. Na druhou stranu je pravda, že někdy se to zvrhne, že u těch fotbalů. A tam je ten ještě obrovský kus práce, podle mě, který potřebuje ten fotbal, jako podle mě nějak to změní. Ono to zlepšuje, ta Sparta Slavia, ta práce s těma fanouškama, ale to mě jako na tom nebaví, že tam člověk přijde a je tam ten řev a ta agresivita, ale to se třeba změní. No tak, ale oni když si to řešili, i když teď Anglii to vyřešili. Anglii to vyřešili. Jo, a nedávno zase měli čurbes někde, ale ne v Anglii, s britskýma fanouškama jinde, oni si dovolí jinde, doma ne. No, ale a bylo to při finále Eura 2021, finále Itálie Anglie, který vyhráli ty Italové a tam to bylo. I o tom i dokument takový. Tak tam to bylo jako to šílený, bylo. Ale je to zase ten fotbal. Ten hokej to nemá. Já jsem neviděl, že by se tam... Hokej to nemá. Ne? To jsem jako tam neviděl, že by tam byla nějaký náznak něčeho. Jste si nevšimla? Ne. Až tak dalece to nesleduji. Já vám o tom vystřihnu nějaký články. Já vám na to jiné lidi děkuji. Ne, tak je to jedna ze super věc, že jo. Jste milí, děkuji, no. No. No a druhá věc je, že tady, když přijel, tak já jsem si říkal, ten to má těžký. Protože všichni od něj čekají, že jo. Přijela superhvězda tady, NHL, a všichni tak Pastrňák, a teď on tam jako dobrý a hrál dobře, no ale všichni furt. Ale pak to přišlo, že jo. Díky bohu. Jak říkáte, to očekávání tam bylo jako... Ve vzduchu. Strašné. Teď... A do toho to byl nervák zápas ještě, no, že jo. Přesně. Kdy jindy než teď, on si to umí vybrat. A prosím vás, on byl hodný dítě? Ne. Ne. Vypadal tak, že byl hodný? Ne, to je jediný, kde se jako shodujeme. Pak ta kariéry šly úplně jinak. Tak ale... jste nebyl, jo? Já nebyl hodný dítě, ne. Ale právě mě to zajímalo, jestli, protože někdy se stane, že i hodný dítě má úspěch. Jo, takhle. Jsou to zvláštní případy, taky máte ale... úspěch. Cože? Taky máte úspěch, ne? No na to, jak jsem byl rozlobivý, jo. No, to že, že ve škole pořád vyrůstáte v tom, že ty šprti budou mít ten úspěch. A ty, co se dobře učí a ty, co chodí v čase přestávce a ty, co chodí... Jste nebyl šprt. Ne, nebyl. To máme společné. To vůbec nehrozilo, jako no. To ne, a taky druhá věc, já už tehdy jsem věděl, že tomu není třeba přikládat takovou váhu. Ale...
tak vy jste tehkrát, no tak to bylo bolševický vzdělávání, že jo? To byla lež za lží, všechno byl nesmysl, já věděl pravdu už tenkrát. Říkali, jsme byli na tom všichni podobně. Podobně, no. Určitě. Rozhodně jsme věděli, že to, co říkají, pravda není. To bylo tutový. No, takže ono to bylo těžké, ale vy jste to měla taky těžký vlastně do té doby, dokud jste měla ty dva kluky, tak jste to měla, jste říkala, že jste dělala 3 zaměstnání nebo co, že jo? No, říkala jsem to, no. Já jsem to dokonce i dělala, fakt, jako ty. No, ale co? 3x. Ráno, ráno, odpoledne, večer, ráno, odpoledne. No, ale co všechno jste dělala? Jejda, všechno, no, tak mám úplně začít, dokolika to máme tady? Nebojte, my to můžeme zkrátit. No jo, zkoušela jsem úplně všechno, co se dalo. Nejvíc mi bavili vína, to bylo super, prodávat vína. Prodávat vína, jo. Tam mě to bavilo, tam mě to bavilo. Palivo jsem prodávala, to už mě tak nebavilo. To se nedalo jako pít, jo. Uhlí, brikety. A jo. Palivo, no mé, benzín. Na... Jo, takhle, u pumpy, já myslel... Na šachtu mě nevzali. Na šachtu vás ne, nevzali. Nevzali. Svíčky jsem vyráběla, export, import, nábytek koupelnový. Čistila jsem kotle, uklízečku jsem dělala. Ježišmarja, to je teďka strašně... A to je krásný. No, všechno. Co všechno jste dělala? Děti jsem se snažila vychovat, vařila, pekla, uklízela. Nechápu, ne, no, no. Někdo při mě stál, nerozumím tomu, ale no, tak to nějak bylo, no. Při mě stál, no, hlavní, kdo tam stál, jste byla vy. No, to je, no. A stála a obstála. No, pevně jsem musela, no, někdy to bylo těžké. Že jo? Mm. No a tak podívejte, dneska jako paní Pastrňáková. Bo naštěstí nejsem Pastrňáková. No, jak na to koukáte? Ne, tak ne, já to, že to vás chápu, protože to byste jako žádný soukromí asi neměla, nebo kamkoliv byste přišla, tak by s váma jednali jinak. Myslíte? No. Máte s tím zkušenost? Mm. Okay. No tak teď určitě po tom mistrovství světa nějakou dobu byste si zažila úplný ovace. Nějakou chvilku. To byste to vybrala jak si za Davida. Mm. No. Ten zdrhnul. No, ale tak, no on je ve Švédsku, nebo kde? V Bostonu zpátky. On je v Bostonu, ale ženu má Švédku, že jo? Ano. Tak máte takovou pravou mezinárodní hokejovou rodinu. Super, no. Lépe si vybrat nemoh, no. No. Pro maminku. Ale to on ji poznal, když tam byl tenkrát. Ne, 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 ne. To už byl v Americe. To už byl v Americe. No tak to máte pestrý jazykově, Švédka, že jo? Snacha, teď oni, miminko, že jo, to mluví taky švédsky. Zatím nemluví. Zatím nemluví, bude mluvit švédsky nebo anglicky. Čeština bude poslední asi. No ne. Ne, no já vím, no tak to si ho musíte brát hodně. A oni vám ho nebudou chtít dát. Budu se snažit. Oni vám, ale tak vám už ho možná budou chtít dát, ale dřív ho nechtěli těm českým maminkám dávat, že jako jsme tady 100 let za opicema, že oni vědí výborně, jak se starat o děti a tak. No doufám, že se to dočkám. To se dočkáte, že byste se nedočkala. No tak. To říká, já jsem až ta česká třetí, jste říkal, že budu? Švédská, anglická, česká, tak já no budu. Ne, tak, tak samozřejmě jeho partnerka. Já si to vydupu, nebojte. Jo. Mm. A vy jste na něj byla ostrá, když byl malej? No já byla máma a táta v jednom. Jo. To vidět? To by dneska vás zavřeli. Dneska by vás za to zavřeli. No, párkrát jsem si naběhla, to je pravda, no. Jo. Mm. Máma v táta v jednom, no to ono vám nic jího nezbývalo, ne, s dvěma klukama. No. A kdy to bylo vůbec nejtěžší pro vás? Úplně nejvíc? No. No možná jako Davidovi byli 4, takže dejme tomu od jeho 4 let do těch 13. Jo. No. A pak šel pryč, jo. No a to bylo znova zase nejhorší. Zase to byla ten standardní příběh maminky. Jako. No úplně, jako každá jiná máma. Jo, no, od 4 to začíná. Kopírujeme všechno. Jo. To je vlastně standardní příběh maminky. No ale tak je zajímavý, že jste měla ráda takhle hokej. Ne, že by ho holky a ženy neměly rádi, ale že jste k tomu tak inklinovala, až jste taky měla partnery hokejisty, že jo? Mm. A teď máte 3. hokejistu. A ten je z nich nejlepší, ne? Hokejově, no. Myslím. Jo, Davidek. No. No, to je taková moje hvězda, no. Taková vaše hvězda. No a když tam začal hrát, tak se vám stejskalo, ale tak jste spolu nějak komunikovali, to už to šlo, ne, trošku? No, tak jako Skype existoval, no, to už že jo, to naštěstí šlo. Jsme v téhle době, takže naštěstí, no. Trošku. No, asi 3/4 roku mi to trvalo, ale uklidňoval mě on, že mu je dobře, no.
Jo, že jemu je dobře. Ano, přesně, no. Takže jsme prali virtuálně, vařili jsme virtuálně. A naučila jste se Skype a tak? A jo, tady mami zmáčkni, tady podrž, tady to. No, bylo to dobrý, no. A tak to je krásný, ne? Mm, určitě. No tak díky tomu dneska to odloučení není tak hrozný. No, díky bohu, já si nebudu představit, kdyby to bylo dávno, dávno. Jitka Čvančarová. To miluju, úplně. No a teďko ještě nějaký další. Tak dobře, Jitka Malovcová. Taky Abigail Spencer, kterou asi nebudete znát, ale je to ani Abigail Spencer. Abigail Spencer. Je to zahraniční hollywoodská herečka. To je hollywoodská. Mm-hmm. Ale já se k tomu dostanu taky trošku jako slepěj k houslím. On mi většinou to je jedno, zavolá když někdo tam dostanete, z produkce. Máte selfiečka, je to? No, zavolá mi někdo z produkce, že potřebuje se postarat o nějakou celebritu nebo hvězdu, když se tady hodně natáčí, protože tady se hodně A koho jste tady chytil takhle? No, zrovna tu Abigail jsem dostal, když se natáčel film Žižka, tak jsem připravoval několik vlastně herců. A vždycky je to těžký, protože tam jsem dostal třeba hodně těžký úkol z krásných vlasů udělat úplně špatný vlasy. Úplně zanedbaný. Já myslím, že nějaký krásky ne, udělat šeredu. No, že přesně musíte udělat, není umění udělat jakoby to hezký, ale to horší. A to je to, co mě ještě jako navádí na jednu hvězdu, o kterou se starám. A to je teda nejhorší účest českého showbiznesu. A to je Lukáš Pavlásek. Lukáš Pavlásek. Hmm, hmm. Jsem ani nevěděl, že se o něj někdo stará. No, no. To mě ani nenapadlo. A je to hodně těžký. Jo, Lukáš, to věřím. A to jsou vlasy, co on má na hlavě. Vlasy, pravý, ano, ano. A on přesně ví a musí to mít přesně jako milimetr na milimetr a opravdu jeho stříhání trvá dvakrát tolik, než u běžného klienta. Mm-hmm. Protože přesně ví, jak to chce mít. Jak to chce mít. A tak, jakže on i ten nejhorší účest českého showbiznesu má určitý pravidla. A jo, to věřím. No, a prostě no, doživotní, on když je starý, jak je to na pár let, jo. Ale dneska už to nechávají i mladí kluci. Oni už v těch 20, 25 přestávají mít vlasy, začínají mít problémy, někdo se dočká, já doufám, že se dočkám toho trošku díl, když už se blížím k 50, tak zatím ty vlasy jsou, ale někdo má opravdu ty problémy od 20 a když se nechá udělat v podstatě tuhle záležitost, tak s tím funguje. A je to vidět, že to je napíchaný? Když to je dobře udělaný, tak ne, no, ale je to 50 to na 50. Mám klienty, kteří vypadají jak panenka, mají takový ty řádky. No, to je strašné. A nevypadá to dobře. To je takový, jak s váma mluví, ale koukají jenom na ty dírky a ne na A říkají si, ty máš napíchaný vlasy, ty blbče, no. A většinou to je poznat hlavně jakoby barvou, protože berou se štěpy ze zádu a vlastně ta tmavá barva se dává dopředu, kde je světlejší. Jak takže štěpy ze zádu? Štěpy se berou vlastně z těch krátkých vlasů, oni většinou podholí vlastně půlku hlavy a berou štěpy vlastně z těch spodních krátkých. Podholí a ze spoda vezmou ty vlasy. A tam jsou ty vlasy vždycky jakoby silnější, tmavší, pevnější a jakmile to dáte do těch jemných. Jo, ale každý to nemá teda. Ale jo, většinou v zádu každému zůstanou. Jo. Vám taky zůstaly a je z čeho? Ne, já se tam teďko sáhnu, to vypadá, že tam je chmíří. No, ale i z toho chmíří, když se správně opečuje, tak to funguje. A jo, to se vlastně pak nabarví, nebo ta, ale ono, ty barvy, taky dřív to bylo vidět, že jo. Taky jsem zažil pak, že se chlap spotil a člomu týze nedá voda, takhle. Ale to je právě to umění a tam se ukáže, jestli jste dobrý kadeřník, protože pokud jste dobrý kadeřník, tak to uděláte tak, aby to nebylo poznat. A vlastně nejvíc těžká je přirozenost. Je to jak u make-upu, tak i u vlasů. Jo. Jakmile máte udělat něco, co vypadá úplně přirozeně, úplně naturálně, tak to je ta nejtěžší práce. No dobře, a tak já jsem teď, mě musí stříhat pořád, mě to roste jak šíle. Mm-hmm. Já to vidím. A tak to pořád stříháme. No, ale teďko jsem si všiml, oni všichni jezdí na tyhle ty plastiky, nejen vlasy, zuby, oči, všechno do Turecka a vrátí se, vypadá jako mladý Turek. Většinou je nepoznají ani na té časové kontrole. A někdy se to teda podělá. Řekl bych, že je to 50 na 50. 50. Spadne mu půl tváře a už je jenom doma potom. Ale ty možnosti jsou, je to až neskutečný opravdu, jaký možnosti jsou. A no. Jaký jsou možnosti teda? No, jako v Česku, ne v Turecku. Ty moje trenky si natáhněte. Ty trenky nažeru se, já ho tady na to. Já ho... Takhle, a co když je vedro? Je to prodyšný, je to asi sítce, takže tam dejka. Já bych aby mě neteklo tady jako. Neteče nic, určitě, ne, je to opravdu udělaný kvalitně. A teďko to drží tak, že drží. A že když se poškrábu, nebo to můžu posunout, když se nedívají. Absolutně. Jo, to je zajímavý, co tam.
Ale opravdu se to dokonce dá nalepit tak, že můžete s tím skákat čipky do bazénu. Opravdu? Mm-hmm. Mě tam teďko svědí, co to je? To nevím. Ono se hejbe tam teďko. Hejbe, nemá proč, je to absolutně. Já jsem vlastně s tím strávil mnohem víc času než se svojí přípravou. Moje příprava byla rychlá, ale to vaše stříhání, protože to mělo dlouhý vlasy.